Tak, každopádně. Docela nedávno jsem tady koukal na song, který byl udělaný na mě. A byl tam zároveň Moriho song. A ten stejný týpek, co udělal tady tyhle zajímavý... Mori alkoholik, Adel šopaholik, lásky mezi nimi tolik, dětí budou mít několik. Tak se rozhodl, že dropne další a udělal Bigge Trpaslík song. A je to novej, je to Trpaslík 2 teda, já jsem to přečetl špatně. Já nechci, já nechci. Co jsem komu udělal? Můj bigulinku, chci ti dát. Počkej, mi to hraje na reprách. Tak, máme ještě jednou. Editoři, kat, to už je skoro triologie, to za chvilku bude, no? Můj bigulinku, chci ti dát pusinku, ale musíš být na stupínku, jinak je... Kamo, co je tohle za kresbu? Co to je? Já nemám modrý oči, proč tam mám modrý oči, když nemám modrý oči? Pupínku, můj bigulinku, bigulinku. Co to je do prdele? Ok, čet, co to, proč tam jsem jako poprsa na nejvýš? Čet, vám by fakt jako to AI měli zabavit. Regulérně by vám to AI měli zabavit. Když se postavíš na balík, nevadí mi, že jsi trpaslík, že jsem vysoká oparník. A čet, jestli takhle bude vypadat třeba v 80, tak to je jako celkem gangster look, kámo. Nejsi ani mladík, to spraví pár plastik, úsměv máš jak smajlík, budeš můj mazlík, když bude venku mrazík. Můj bigulinku, chci ti dát pusinku, ale musíš být na stupínku. To není, kámo, to není stupínek, to je celý obrovský box. To není Jinak jenom o pupínku. Můj bigulinku, jinak jenom o pupínku. Kamo, kdo je ten šnak? Kdo to je, ty vole? Potřebuju vidět ty složky. Já chci slyšet jména. Co je tohle? No, ty vole, já mám dost. Bigge a Mori reagovali na můj song. Kdo to je, ale? Kdo to je, vole? Nejstarší. Tralalelo, tralala story, epizoda 1 český duby. To je tak špatný video, že YouTube mi to nechce přehrát. Mě to YouTube neironicky nechce to se nenačte. To video je tak špatný, že YouTube to nenačte. Check Brairo tu vadi. Tralalero tralala story. Na planetě Sahura žili hluboko v oceánu Utra žraloci druhu tříploudvých. Kamaráde, tohle je šílená internetová stopa. Když se postavíš na balík, nevadí mi, že jsi trpaslík. Ty lyricsy se zlepšují jakože fakt hodně. Čili jak se nám pokaždý podaří udělat song, který je chytlavější než cokoliv, co Tary kdy udělal. Že jsem vysoká oparník, už nejsi ani mladík, to spraví pár plastik, úsměv máš jak A proč plasty? smajlík, budeš můj mazlík, když bude venku mrazík. Můj bigulinku, chci ti dát pusinku, ale musíš být na stupínku, jinak jenom u pupínku. Já se nebudu dívat na komentářovou sekci, proč je tady jako u odběru 600 Č. Můj bigulinku, jinak jenom u pupínku. Můj bigulinku, chci ti dát pusinku, ale musíš být na stupínku, jinak jenom u pupínku. Můj bigulinku. A
A trochu bych to udělal obsáhlejší, jako ten, ale text není špatný, ale dost se opakuje, dost se opakuje. Celé album Bizarium 2, kámo, bro dropnul album prostě. Jdeme si to poslechnout, doufám, že zareaguje Bigge. Co to je? Nech zareaguje na to taky Bigge a ještě Muri. Nejlepší písnička pravdivá. Kdyby byl takhle malej, tak by vůbec nemohl natáčet nebo streamovat. Přesně. Real.